Řím 1943. Nacisté právě obsadili italský poloostrov a hned se vrhnou na ghetto. Stovky mužů, žen i dětí skončí v koncentračním táboře Auschwitz. Ale na jednom malém ostrově uprostřed řeky Tibery se odehrává něco jiného. Lékaři tam vymyslí nemoc, která neexistuje. A ta neexistující nemoc zachrání desítky životů. Nemocnice Fatebenefratelli Fratelli stojí na ostrově dlouhém pouhých 270 metrů. Jejím ředitelem je doktor Giovanni Borromeo. A on má problém, který nemůže nikomu hlásit. Sám je žid. Když gestapo začne kontrolovat židovské pacienty po celém Římě, Borromeo s mladým lékařem Vittoriem Sacerdottim přijdou s plánem. Vymyslí fiktivní chorobu, nazvou ji syndrom K. Písmeno K je odkaz na nenáviděného nacistického velitele. Má to znít jako něco, co nacisté znají a čeho se bojí, vysoce nakažlivá forma tuberkulózy. Pacienty se syndromem K umístí do vlastních pokojů a dají jim jasnou instrukci. Jakmile se objeví nacista, musíte hlasitě a přesvědčivě kašlat. Funguje to. Při první inspekci se vystrašení vojáci doslova obrátí k útěku. Borromeo navíc tajně ukrývá ve sklepě nelegální vysílačku, kterou udržuje spojení s partizány. A nemocnice se stává útočištěm. Ošetřuje raněné bojovníky odboje, i židy, kteří unikli z géta. V květnu 1944 přijde gestapo znovu, tentokrát už podezřívavější. Do sítě se jim podaří dostat jen 5 polských židů. O měsíc později je Řím osvobozen a všichni přežijí. Kolik lidí celkem zachránila falešná diagnóza? Odhady mluví o 100 lidí, kteří díky vymyšlené nemoci unikli smrti. Co myslíte vy? Kolik dalších podobných příběhů odvahy z období holokaustu zůstává dodnes neznámých? Napište to do komentářů. Pro další videa mě sleduj a odebírej.